Dámy a pánové, naším dalším hostem je Igor Rataj. Igor Rataj je předseda dozorčí rady společnosti Tatra Mountains Resort a taky nedávný, já to zjednoduším, kupec Špindlerova mlýna. Používá se pro vás ten odporný český zvyk, že píšou miliardář. Simono, abyste věděla. Dobrý večer. To byly žvásty o koridorech, hele. A mě stačí ťuknout. No a co tomu říkáte, že se tady o lidech říká jako charakteristika miliardář? Mně to přijde nebývale sprostý a drzý. Protože se neříká Simona Babčáková 100 000ářka. Nebo chuděra. Nebo chuděra. Ale... ono to tak asi nějak je. Ten člověk si prejde vlastně... Těž jsem si prešel, jsem začal jako 1000kár, potom 10 000kár. No končete, abyste nás nedráždil, ale... ne, ale počkejte, oni to říkají dobře, že to bude v bulváru, tak to jsou ztracenci, ale já jsem si všiml, že i ve veřejnoprávní televizi řekl, naším hostem je miliardář a zaujalo mě, že nikdy ten miliardář neřekl tomu redaktorovi, pane 100 000ový redaktore, nebo něco takového, protože to přece je mimo součást charakteristiky osobnosti. Tak asi to tak dobře zaberá, taková jo, téma, i když se napíše. Ten článok zrovna byl vtedy, alebo ten titulok byl, že slovenský miliardár koupil české hory. To zní strašně, ale... A je pravda, tak že rozoberem, tak na té vete není pravda ani jedno slovo. Ani jedno. Tak slovenský budíš, aj keď jako rodině se považujem viac možno československý. Miliardár možno, ale v zadlžení. Koupil, je tam, no, ale že prenajal. My tady prdíme na dluhy, ale to se pak... A... Užiju si je a nazdár. České hory se takisto nekoupily, lebo se prenajali a lanovky na českých horách, keď už tak. Takže... Ne, to já vím. No, druhá věc je, tak vy jste takový hlavní muž přes Tatry, dá se říct, pokud jde o ty aktivity J&T a Tatry Mountain jsou součástí J&T, že jo? Vy tam máte nějaký holdingy, crossholdingy. Vy ani nevíte přesně, jak to tam máte, ne? No, asi tak. Jako tak, víte, že to je všechno vaše a nevíte přesně, v jakých poměrech, ne? Ano, kde pozrem, tak aj to je naše, no, to je naše. No, ale tak já v těch Tatrách byl a musím říct, že to tam teda se pozvedlo hodně. Je pravda, že já tam předtím byl před 30 lety, takže bylo kam... Bylo kam skočit, jako, ale působí to tam tak jako opravdu dobře. A teďko máte ten samý záměr teda dělat v Česku? No, ve Špindlu. To byl ten záměr právě, že se nekoupil, ale prenajal. No, oni by vám to prodali, vy byste to koupili, oni vám to neprodali. Neprodali, oni to pronajali. ČSTV, že jo. ČSTV, my jsme se museli zaviazat, že tam zainvestujeme, že tam vybudujeme lanovky, že urobíme možno to, co se podarilo vybudovat v Tatrách. Tak toho jsme se zaviazali. Kolik to stálo v Tatrách zhruba? To vybudovanie asi 160 milionů euro, 7 miliard korun zatiaľ. Zatiaľ. Za jak dlouho? Za 6 let. Za 6 let. Uh-huh. A teď to musíme zaplatit všichni zpátky, jo? Z těch vstupenek, no. No, tak já neližuju. Taky ne. Ne. No. No, ale vy se trošku derete ale... do akvaparku a tak, čili dá se čekat drahý koupání, ne? Plavky 200. Tak pozrite se, ta voda je stále rovnaká. To kúpanie může být len tak drahé, ako si to někdo je ochotný zaplatit, takže jako nějak se to neprehána. Nemyslím si, že je to... No a teďko, dobře, tak koupili jste teda Špindl. Ano. No a co to bylo za zimu? Presne, tak chceme vrátit, víte, že vrátte mi jízdne, lebo... No, vraťte prachy permanentky, no. No, to nejste schopný zajistit zimu? Poručíme větru dešti, jak se hovorí tu v Čechách, no. A neporučili jsme, no, takže... No, tak co tam říkáte, prý nejteplejší zima za posledních 80 let? Ale ne. To je jako... Já jsem včera zrovna čítal statistiky a je v roku 2000, sezona 2006-2007, jak se nemýlím, tak byla ještě teplejší.
Jo. Ale nebolo to zďaleka také intenzívne a tak znateľné ako tohto roku. Tohto roku to bolo teda ako katastrofa, alebo je katastrofa, aby už pokladáme, že tá zima ako keby skončila. Aj keď stále sa lyžuje, teda všetci ste vítaní. No a tak on ten Špindl je zajímavý, pretože ono se říká český Aspen, že jo, k tomu to má hodně daleko, ale honěj si tam triko takový, tyhle ty všichni možný. A tak tím to pro vás má nějakou cenu, ne, že se tam dere tahle ta polosmetánka. Pesmetánku my tu nemáme zatím. No, nemyslím, že to je hlavná cena toho Špindlu. No ne, takhle má to hodnotu, že tam ty, co mají nějaký peníze, jezdí, nebo jsou navyklí se tam předvádět. Hodnotu to má v jinom. Hodnotu to má v tom, že je to středisko, které je asi, ne asi, určitě nejlepší asi v Čechách. No. Je nejvyšší položené, padá tam nejvíc sněhu, okrem tohto roku. A když padá, no a je tam asi největší ubytovací kapacita, co je velmi podstatné. No, v těch ostatních střediskách je to také, no, dvě chatičky, tři boudy a hotovo. A ten Špindl má nějakých 10-15 tisíc ložok. To je důležitý. No, to je velmi důležitý. No a vy tam teďko, vy to máte brnatý na 20 let, že jo? 20 let. Zavázali jste se, že tam budete investovat. Aho. Kolik? 800 milionů českých korun. 800. Ale dáme víc. Vy jste takovýhle dobračiska, jo? A jako za těch 20 let, za těch 20 let. Ano. No a tak to se bude investovat do vleků, do hotelů? Ne, hotely moc ne, skôr to vleky, zjazdovky, zasněžovanie. Tam musíme urobiť, lebo tam nebolo. Proto tam je zasněžování nějaké? No, tam je také, že tam jsou také ty tři kanony a ty se takto vláčia z města na město. No, kde jsou lyžaři, tam se jim to dá, no. ale keď máte takú zimu, jak teraz, že vám mrzne 3 hodiny v noci, tak kým prevlečiete ten kanón z miesta na miesto, no, tak tadyhle máte kolečko a zítra vám uděláme jinde zase, no. Dneska sa to už robí ináč, dneska sa vybuduje systém a v podstate tam, kde mrzne, tak sa to jenom stlačí a strieka to tam, kde mrzne, potom tam. Dobře, no tak mi řekněte, Igore, proč bych třeba neměl jít do Alp, proč bych měl jít do Špindlu? Neuveríte, ale je to lacné. Tak to neuverím. Počkej, ja som bol teraz pozrieť v Alpách, v Dolomitoch. A viete, čo tam stojí pivo? Záleží, kam ste vles. No do hospody, kam by som... No do hospody, no ale do ktorý, že jo? No na Svahu, ako porovnávam hospodu na Svahu. No. V Čechách, v Špindli, hospodu na Svahu v Dolomitoch a napríklad v Tatrách. No. Tak jednoznačne vyhrali Dolomity, tam sa to blíži k 5 eurám, také pivo. V Tatrách to máme tak na 2 eurá a to v Čechách za 2 eurá pivo nepredáte na Svahu. Vy máte v Tatrách dražší pivo než my, jo? Ano. To mě těší. A proč? No... To je otázka správná, no. Protože si to můžete dovolit. Tak, lebo to máme klientelu, která si to může dovolit. Ta si to koupí. Takhle, prodá se tam víc jak 5 piv za rok. Keď přijdu Rusci, tak aj 10. No a teď s tou klientelou, prosím vás, tak vy doufáte, tak ta cena by měla být zvýhodněna, protože třeba časově jsou třeba problém Tatry pro Čechy, ne? No, hlavná klientela pre Tatry samozrejme, že nie sú Češi, ako, ale samozrejme sú všetci vítaní, není problém, ale... ale... Přijeďte, ako... ale lacnejšie pivo budete mať Špindli určite. Hlavná klientela pre Tatry sú Poliaci v zime a zaujímavé v lete sú Češi. Češi jezdí v lete do Tatry, na vejlety, na túry. Prosím vás... Máme napríklad, ako vás preruším, že... priemerný počet obetí v Tatrách je 13 ročne, z toho je 12 Čechov. To teraz ako... To, ne, a to vám věřím. Ja som o tom čet a v Rakousku je toto samý. To je... Neviem, vždycky, prečo to tak je, ale naozaj každý rok... Ja som o tom čet, výpověď toho jednoho Rakušana, jak vždycky přinesou úplne zmrzlýho Čecha v nejakých kraťasech z hor. Protože to je to český, ale neděle, tam vylítnu náhodou, ale jaký lana, hele, já mám svoje a Skoby mě udělala Franta a to tam naťukám, no pak ho nesou. Tam je něco, že Češi ničemu nevěří, ani počasí, nebo co? Že tam může být taková zima. A tak vy máte na to nějakou statistiku, proč to je? Ne.
Ne, nevím, nevím, jako je to, jako asi to je tak, jak hovoríte, že je to takový možno... despekt té síly, té Tatry jsou možno o troška větší jako Krkonoše, ale ono už je to, že to přece taky ten alpský, ano. Vysokohorský, ten tak hovoríte, že tam třeba možno i tu skobu, aj všetko, aj po tých skalách se dá šmiknout. A vy jste o tam teď, vy jste z Popradu nebo odkud, že? No, já jsem pocházím z Tatry. Čili vy jste Tatran. Tatran jsem, Tatran. A ještě mi řekněte, ty Poláci, to je zajímavý, ne? Protože Poláci by mohli být dobrá klientela jak pro Tatry, tak pro ano, Špindli. Ano, aj v tom Špindli, samozřejmě, že... A proč tam teda něco nemáte v Tatra, v tom Polsku? Nebo jak je sem dostanete? No, ta spoločnosť, o ktorej sa bavíme teda, ktorú mám na starosti, tak samozrejme dneska rozmýšľa o kúpe niečoho v Polsku, že to povedzme v nejakej fáze dohodnuté. My sme chceli aj v Polsku ponúknuť túto zábavu na sneh. No, ale oni si to udelaj sami, ne? Viete čo, toto není biznis, ktorý by robilo strašne veľa firiem. Ne? Na svete, v Európe a tak ďalej. Je to, ono samozrejme, že je veľa areálov, veľa lanoviek, vlekov, takých jeden tu, jeden tam. Ale keď to chcete robiť naozaj ako seriózny biznis a ponúknuť, povedzme, takú tú komplexnú službu, reštauráciu, hotel, půjčovnu a proste všetko, čo k tomu patrí, tak to je pomerne veľký ansambel. Tá firma dneska má 1400 zamestnancov naša, čo je pomerne veľký holding. No a myslím, že v Evropě jsou také 3 alebo 4 firmy takéto velikosti. A jak jsem mi tu povedal na začátku, ty investice jsou obrovské. A řekněte mi, na čem se tam vydělá? Teda na tom, že tam lidi přijedou, zaplatí si tady ty lanovky, ubytujou se, jedí tam, jo? Ano, tak člověk přijde, zaplatí si, teda ideální klient je, zaplatí si pobyt v hoteli, nejlepší na týždeň. Proč nejlíp na týden? 14 dní vás jako popuzuje, nebo co? To jsou výjimky. Jo? To je, no, ale ideál, jako většinou jsou prázdniny a také to ty no. Víkendové, ne, jako týždňové pobyty jsou nejčastější způsob dovolenky. Ubytuje. Takže se ubytuje, zaplatí si pobyt, potom se rozhodne jít na lyže, požičí si lyže, potom, půjčí si je od vás. Ano, potom si půjčí od nás, potom zjistí, že nevie lyžovat, potom si od nás půjčí toho inštruktora, ktorý ho naučí lyžovat, potom zjistí, že vlastně potřebuje ten lístok od nás, tak si koupí ten lístok. Potom zjistí vlastně, že ten inštruktor taky potřebuje lístok, tak si koupí tiež ten lístok pro toho inštruktora. Pak si rozbije držku, zavolá si vašeho doktora. Potom se ještě vyveze hore. Potom, no, operujeme. Potom sa vyveze hore, potom zistí, že je hladný, tak si proste dá jedlo. Jídlo. Áno, u nás. Potom sa zveze dole, potom zistí, že už sa neližuje, tak potom ide na hotel, potom zistí, že chce mať zábavu, tak zájde do nejakého zábavného podniku. Ktorý tam ponúkneme. No a takto to zopakuje 7-krát za týždeň a potom odíde. A jede domů a vy. Ahoj! Ale... Chceme, aby odišel s dobrým pocitem. Dobrým pocitem, jo. Vše to zjistí až doma, co se mu stalo. Nebo až mu přijde výpis, to snad není pravda. Tam je Tatry Mountains. Good luck. Máme teda lyžovačku, to je jasný. Máme lyžovačku, brusle. Aquapark, brusle. Aquapark. Čo no a co v lete? Je to noc, to lyžovačku. No v lete jsou... To jsou ty prechádzky, ty túry. A procházku si udělám bez vás snad, ne? Nebo že byste mě poslali instruktora, kam mám jít? Ano. A zaplatím si ty tyčky, teď se všude s tyčkama, ano, že jo? Ano, to si. A on mě bude říkat, bodej takhle střídavě. Ano. A vám by som ho extra doporučoval, aby se neskončili jako ten jeden z těch 13 Čechů v těch Tatrách. No. Aby som vám celkom doporučil, aby ste si toho inštruktora zaplatili. A vy myslíte na horskou túru? No, na horskou túru. No, ale já myslel, a vy se držíte jenom na horách? Ne, akvapark můžete mít i v nížině, ne? No, ale v akvaparku, tak tam je stále to jisté, tam si zase půjčíte to no, koleso, to nevím, ale... A nic jiného není už, ne? Akvapark, lyže, brusle? No, ještě teraz máme takovou novou zábavu, máme taky, to je taká poslední hit, je to, jak jsem to správně povedal, tunel. Tunel. A to je dobrý nápad. Takhle.
To myslíte jako vaší soukromou nebo jako všeobecnou zábavu? To je tak jako celospolečenská zábava. Tunel, ale toto je taky veterný tunel, jak se pově, to znamená, že jsou tam obrovské ventilátory. Jo, takhle, že jdu ve Vichřici jako. A ty fúkají taky vzduch zo spodu. A vy si teda do toho skočíte a ten vzduch vás nadnáša. Jo, já si létám. Ale letáte, no. Teda než vyprší předplatný, že jo? Ano, potom to pustíte a teda vypneme. Prosím vás, a cena lítačky takhle, jak se to počítá? Od minuty. No a minuta stojí kolik? Predáváme 2 minuty. Len. Dáváte dvě. Vy prodáváte 2 minuty lítání. Můžu si určit, jaký lítání to je? Jako, tak že chci něžnej to... vánek, nebo... Ne, to by vás nenadneslo. Akože... No jemný pohupování jenom, jako... Ne, to... Lítám, ale ne, tam, jako... Tam zase, tam dostanete toho instruktora, to je v ceně. Jo, to je jasný. Já zapomněl, že tam musí být ten pazdrát. No. Ten je v ceně. Ten je v ceně, a no ten to vám, věřím. A ten vás jako v tom vetre trošku jako drží, abyste tam nespadli, abyste nevyleteli moc vysoko ani moc nízko. Lebo jako začiatočník v tom teda nebudete vedieť vôbec lietať. No, takže to v tom budú lietať, no. To vás tam troška povodí. A keď vás naučí, keď sa v tom troška udržíte, tak proste on svojím telom urobí to, že vás vybere hore, potom prudko padnete dole, zabrzíte tesne nad tým a zase a pár otoček a za 2 minúty máte krásny adrenalín a stojí to, no teraz neviem presne, ale tisícovku, niečo cez tisícovku. Píši, no tak to je nádherný adrenalín. To se vrátím domů vylítané jako dlouho, ne? Igor Rataj!